Já vás vítám na dnešním prvním panelu, který se nazývá Umění a emancipace. Je to panel, který je zaměřen na reflexi nějakých teoretických východisek našich tří výtvarníků, který tady zde vítám. Jsou to výtvarníci, kteří se velmi aktivně podíleli na protestních akcích v posledním roce a půl. Možná je znáte jako autory transparentů, jako lidi, kteří byli aktivní. Jsou tady přítomní i další a nejsou řečníci. Ale dnes tady vystoupí tedy z pozice řečníků a teoretiků. Dva z nich jsou členové Sdružení Pole, Pavel Sterec a Václav Magid. Dominik Forman je zase autorem v těch grafických návrhů Solidarity, které si můžete prohlédnout v té vedlejší místnosti. Já podrobněji představím řečníky tedy z kraje. Začínat bude Pavel Sterec, který je doktorandem na UMPRUM v ateliéru fotografie. Jak už jsem řekla, je to člen Pole a nedávno byl zvolen do Stínové rady Nadace českého výtvarného umění. Václav Magid pracuje na vědecko-výzkumné pracovišti ABU v Praze a na Fakultě výtvarných umění VUT v Brně. Je redaktorem časopisu Sešit pro umění, teorie a příbuzné zóny. Koordinuje chod galerie 207 na VŠUP v Praze. Je kurátorem a tvůrcem samostatných výstav. Dominik Forman, jak už jsem řekla, je autorem těch grafických návrhů Solidarity, je studentem pedagogické fakulty UK na katedře výtvarné výchovy, je členem socialistické Solidarity a SOKU a byl aktivní v iniciativě za svobodné vysoké školy. Jako první přednese svůj příspěvek Pavel Sterec, nebo Dominik, jak jsem říkala? Dominik chtěl bych první a pak pojem půl. Tak jako první přednese příspěvek Dominik Forman, bude to příspěvek obecnější, potom dám slovo Pavlovi a nakonec bude hovořit Václav. Každý z řečníků bude mít 20 minut na své vystoupení a pak bude následovat diskuze. Takže předávám slovo Dominiku. Děkuji za slovo. Já na začátek rovnou zdůrazním, že se budu snažit být hodně stručný, abych si naopak nechal prostor našim hostům. A já jsem si připravil takový referát z Adornovy estetické teorie, abych vlastně teoreticky nějakým způsobem zarámoval to téma umění a emancipace, jak vlastně se tento panel jmenuje. A to vlastně vycházím jenom z té první kapitoly, která je nazvaná Společnost umění a estetika. Takže budu hovořit vlastně na té nejobecnější rovině, co se týče umění a vztahu společnosti. Když si dnes položíme otázku, co je to umění a jaký je jeho význam, tak stěží budeme hledat jednoznačnou odpověď. Neexistuje věta, kterou bychom mohli o umění vyslovit se 100% platností, to bych chtěl jenom říct si na začátek. Pokud se bavíme o emancipaci umění, tak nás zajímá dějný moment, kdy umění začalo dosahovat a dosáhlo své autonomie. Vymezme si ho tedy počátkem 20. století a nazvěme ho v tom nejobecnějším slova smyslu uměním moderním. Čem se liší umění moderní od toho umění předchozího? V tom, že vnáší do procesu tvorby reflexy, tedy myšlení. Oproti například antické koncepci umělce, který tvoří jako jakési médium a nemá tvorbu pod kontrolou, kdy tvoří v nějakém vytržení, je to stav, který dneska můžeme nazvat něco jako inspirace nebo vnuknutí. Tak oproti tomu toto v moderním umění mizí. Adorno doslova říká, umění ztratilo schopnost jednat bez reflexe a problémů. Tento stav, kdy je dílo, jeho tvorba, plně pod kontrolou umělce, který zároveň tvoří svobodně, nepřinesl však otevřenou možnost toho, co se mohlo v umění stát. To nekonečné pole svobodných možností. Adorno doslova, moře nikdy netušeného, na něž se odvážila revoluční umělecká hnutí, nepřineslo slibované dobrodružné štěstí. Pochopitelně má na mysli avantgardu a její selhání. V čem je tedy z hlediska emancipace umění problém? Autonomie, kterou umění získalo, kterou si vydobilo, se čím dál více dostává do protikladu vůči společenské realitě. Ta naopak autonomii ztrácí a stává se čím dál méně svobodnou.
Takže tady máme tedy rozpor autonomie umění a čím dál méně autonomní společnosti. Autonomie umění, jak tvrdí Adorno, vyrostla z ideálů humanity. Tedy umění přestalo plnit svou kultovní funkci a opřelo se o humanistické ideje, jako je racionalita, univerzalita a tak dále. Problémem však je, že společnost se oproti tomu stává čím dál méně humánní. Ideje humanity se převrátily, to známe, společenská emancipace, že převrátila se v novou formu útlaku, technický pokrok a výravněji zase vyústil mimo jiné v možnosti vývoje ničivějších zbraní, horších válek, kapitalismus a tak dále známe. Autonomie umění je v tomto stavu sice rozvracena, avšak už ji nelze odvolat, už se nelze vrátit zpět za ten moment, kdy ta autonomie byla získána a nelze už tvořit umění bez reflexe, sloužit kultu, zkrátka nelze se vrátit za ten moment, kdy byla vydobyta. Důležitá otázka, kterou si musíme položit a kterou Adorno klade, je ta, zda vůbec umění nestratilo díky získání autonomie své předpoklady. Zda je vůbec ještě možné. Umělecká díla totiž vycházejí z empirické reality, jsou tedy součástí skutečnosti, přestože na základě své získané autonomie se tváří, jako kdyby existovala nezávisle na empirické realitě, jako kdyby měla svůj vlastní svět mimo skutečnost. Tedy snaží se negovat pouto, které ke skutečnosti váže. Avšak touto negací, snahou o přestřižení tohoto pouta, snahou o vymezení se vůči skutečnosti, sama sebe definují jako odvislé od této skutečnosti. Protože tím, že se chtějí zbavit pouta, které ke skutečnosti váže, tak přiznávají, že k ní mají nadále vztah. To znamená například, pokud se umění vymezuje vůči nějakým společenským požadavkům, je odvozeno od těchto požadavků. Tedy chytá se do jakési pasti to umění, které se snaží absolutně odstřihnout od skutečnosti. Adorno zde používá Hegelův argument proti Kantovi, což je v podstatě, že když definujeme hranici našeho poznání, to, kam ještě můžeme poznávat, tak právě položení této hranice, ale zároveň definujeme i to, co už poznávat nemůžeme. Takže to vlastně uchopujeme a tím pádem se to vytrácí, to, že to nemůžeme poznat. A stejně tak vlastně se chytá autonomní umění do této pasti. Podívejme se teď na problematiku toho, že autonomie umění existuje v protikladu k empirické realitě. Nebo společenské, chcete-li. Mimochodem, to, že společenská realita autonomní není, tak to už dokazuje tato konference. Kdyby autonomní byla, tak nebudeme pořádat konferenci, která se vůči ní bude vymezovat. Zásadní problém v tomto stavu je naivita. Ve stavu, kdy umění je autonomní vůči neautonomní společnosti. Přestože mají umělci pocit, že tvoří svobodně, není jim jasné, čemu esteticky slouží. Protože se umění pohybuje v autonomní říši, která je však ukotvena v nesvobodné, neautonomní společnosti, šíří umění do zbytku společnosti falešné vědomí. Odlesk autonomie, který se šíří z umění na skutečnost, zakrývá reálné rozpory v ní samé. Tedy působí jako závoj, stává se falešnou útěchou umění. Nedělní zábavou, rozptýlení právě od toho neuspokojivého života ve skutečnosti. Tedy umění propůjčuje skutečnosti zdání svobody. Problémem však je, že tím přitakává danému. Podporuje současný stav věcí, aniž by si to bylo schopno uvědomit. Je afirmativní. Když umělec tvoří na poli autonomie umění svobodně a ignoruje přitom rozpory, neutěšené stavy společnosti, tak ať chce nebo nechce, podporuje daný stav věcí, daný řád. Svobodně, aniž by uvízl v této afirmativní nástraze, by mohl tvořit tehdy, pokud by zároveň s uměním bylo autonomní celé společenské těleso, celá společenská realita.
Proti tomuto stavu, kdy autonomní umění přitakává statu quo tomu, co je, se musí umění obrátit a stát se tak nejisté až do morku kostí, což je přímo Adornova fráze. Tedy pokud má umění někdy dosáhnout své opravdové emancipace, musí nejprve zaměřit pozornost na realitu a kriticky se vymezit vůči rozporům v ní obsaženým. Nemusí však explicitně pateticky, ale naopak nějak sublimovaně znepokojivě. A až teprve tehdy, když bude společnost autonomní, může umění dosáhnout své opravdové emancipace. Do té doby musí mít na zřeteli realitu. A tak to je vše, co bych chtěl říct. A děkuji za pozornost. Tak díky moc Dominikovi za úvod. Zahájili jsme tedy Adornem a Frankfurtskou školou. Vrátíme se později k Benjaminovi v příspěvku Václava Magida. Teď poprosím Pavla, aby pokračoval se svým příspěvkem. Já to proložím takovým daleko asi teoretickým příspěvkem, spíš takovým volným zamyšlením nad současným postavením umělců, a spíše než postavením umění samotného. Vědomí situace, v které se jako umělci nacházíme, je myslím klíčové pro to, jakým způsobem se angažujeme a budeme angažovat v procesech změn, které mohou eventuálně vést k rovnější společnosti. V následujícím popisu volně míchám a nepřesně podle paměti cituji různé autory, kteří mi to snad odpustí. Mocenské elity musí ve společnosti udržet víru, že sociální výtah, posun z jedné sociální třídy do druhé, je stále možný. Tato víra je důležitá pro klidný chod společenského stroje a udržení mocenských elit v jejich stávajícím postavení. Protože se však sociální výtah směrem nahoru u většiny populace zastavil, tak je v zájmu mocenských elit živit iluzi v jeho pohyb vzhůru skrze příběhy o těch, kteří to dokázali. Pro širší veřejnost to jsou popové celebrity, pro intelektuálně orientovanou kulturní veřejnost často umělci. Když se podíváme na kurikula významných současných umělců, tak často zjistíme, že je to příběh člověka pocházejícího z okraje společnosti, nejlépe z marginalizovaného regionu, kdo se však díky svému talentu, práci a špece štěstí, které přeje připraveným, udělal. Všeobecnému roztrčení nás umělců je těchto modelových příkladů potřeba v určitém čase jen určité množství. A ne všichni tedy můžeme být příklady těch, kteří to alespoň na oko udělali. I když mnoho z nás to vede alespoň k předstírání určitého úspěchu, co kdyby se tento předstíraný úspěch mohl nahoře líbit jako vhodný a levný příklad úspěchu a mobility směrem vzhůru a mohl by být alespoň trochu přiživen. Protože předstírání sociální mobility směrem nahoru je přeci jen dlouhodobě namáhavé a frustrující, tak se čas od času potřebujeme uvolnit a trochu se vzepřít. Jakým způsobem se však z pozice umělce vzpouzet, když nedochází alespoň zdánlivě k žádné otevřené cenzuře a zástupce našeho stávajícího politického uspořádání zřídka jeví jakékoliv známky strachu z umělecké produkce? Je to těžké. Vlnu zájmu a nadšení pak vyvolává v nás umělcích jakýkoliv příklad cenzury a nebo jiných represivních opatření směřovaných proti nám, a nebo možná ještě lépe jen našemu dílu. Umělci se při každém takovém cenzurním zásahu na moment zase cítí jako za starých dobrých časů, kdy se režim, a je zde jedno, jestli na západě či na východě, umění a jeho vlivu ještě obával a hrozby bral vážně. Některé umělce nízké a nepravidelné dávky satisfakce z revolty vybičují k nejrůznějším snahám užít si tuto slast častěji. Naše tvorba se však potom spíše než zakoušením hranic a jejich překračování podobá vlnému ječení masochisty o výkaz. Vytrpěná a vystavená represivní opatření se podobně jako záměrně zjizvené tváře německých rytířů stávají jen prostředkem, jak se dostat do fokusu médií a mainstreamového uměleckého provozu. Mediální oblast a frekventovaný výstavní provoz se pak zase může vést k tomu, že můžeme lépe a přesvědčivěji předstírat úspěch jako výhodný příklad úspěchu a doufat v jeho přeživení drobty ze zhora a tak pořád okolo. Byly doby, kdy postavení autentického rebela alespoň někdy korelovalo s určitým společenským postavením, které umožňovalo mít hlas a vliv i na veřejné mínění. Postavení podobné rockovým hvězdám. I tady však došlo k razantním změnám. Dobře je to vidět na mechanismu, díky kterému velké korporace přestaly pro své reklamní kampaně
využívat v takové míře umělce spojené s kontrakulturou a rebelanstvím, jak tomu bylo do relativně nedávné minulosti. Korporace přišly na to, že než se dohadovat o podmínkách, za kterých tito umělci, často alespoň navenek kritičtí, byli ochotní nechat se skorumpovat a podpořit reklamní nebo politickou kampaň, třeba i nepřímo například formou product placementu, je náročné, zdlouhavé a nevýhodné. PR týmy si uvědomili, že umělce rebeli si mohou levněji vytvořit, tak říkajíc, od kolébky. S podobnou logikou dnes k umění přistupují nejen korporace, ale i státní byrokracie. Výhodnější, než ohýbat kritické umělce represemi a umlčováním, na to, že přechovávat, se zdá vytvoření vlastní kulturní fronty, loajální, hlasitější, klientelistické a se stejně rebelanskou vizáží. Protestantská morálka, odříkání, pevná vůle a soutěživost byly vlastnosti, které pomáhaly globální kapitalismus vytvořit. K jeho dalším udržení jsou však potřeba zcela jiné vlastnosti. Umělec, hedonista, cynik, žijící na dluh, většinou stále ještě pocházející ze střední třídy, je ideálním konzumentem a tvůrcem výnosných dluhů a závislosti. Propadající se sociální postavení a s tím, ve kterém masy umělců se nacházejí, vede k ještě divočejší konstrukci vlastního autentického vkusu a jeho projevu. Nemít autentický vkus znamená být jedním z masy. Být výjimečným umělcem s autentickým projevem znamená muset pořád znovu a znovu přepracovávat a reautentizovat svoji identitu. To probíhá zejména navštěvováním těch správných míst, ale i věčným redesignem svého vzhledu a vzhledu svých děl, konzumováním těch správných zážitků. Jednodušeji řečeno, to, že množství umělců neustále roste, je mimo jiné právě díky tomu, že se propadající mládež demontované střední třídy snaží svoje ztracené postavení kompenzovat rolí umělce. Svým vkusem a tvorbou umělec vytváří alespoň symbolický kapitál, který může být vnímán jako aktivovaný kapitálu finančnímu a někdy za něj třeba může být i směněn. Tím, že se tento kompenzační mechanismus stal obvyklým druhem terapie mladých a kreativních individualistů a zároveň devalvoval, a touhle stát se příslušníkem elit ze tvorbu umění nakonec vyústila pouze v přiřazení se ke skupině poměrně masivní a ještě možná o něco více znejištěné než jejich méně elitní vrstevníci. Do skutečné výjimečnosti je pak třeba investovat. A tak se můžeme setkat s celou řadou agentur, výstavních síní a zprostředkovatelů nejrůznějších služeb pro umělce, kteří nabízejí zlepšit uplatnitelnost, zvýšit konkurenceschopnost, zkrátka lepší budoucnost. Přeživovat se na neštěstí je v tomto sektoru prostě stejně výhodné jako v jiných sektorech. Přeze všechny výše zmíněné mechanismy, které udržují uměleckou scénu jakoby stále nad politiku povýšenou, pomenujeme-li klientelismus, přes hry na to, že si máme lépe než ve skutečnosti a kompenzační terapeutickou funkci umění jako zdánlivého úniku z propadající se střední třídy, se v dnešních dnech začíná víc a víc umělců, kterých je zároveň samotných stále víc, nad svým postavením a úlohou skutečně zamýšlet. Začíná vznikat nespokojenost a vztek, který pokud se nenamíří proti těm, kdo na tom jsou hůře, ani se sebedestruktivně nevybije vůči nám samým, tak může být nasměrován správným směrem. Nevěřím, že přínos umění jako nositele změny bude výjimečný. Bude myslím dobře s touto výjimečností přestat pracovat, a doufat a zasadit se o to, aby byl prostě alespoň řádný. Zasadit se o to, aby umění a umělci nebyli naopak těmi, kdo možné změny a emancipační procesy zbržďují. Tak moc díky Pavlovi za výborný příspěvek, který by mohl být skutečně manifestem. Podle toho, jak znám současné umělecké školy, je to velmi přesné. Napadá mě ještě teďka, ty jsi říkal, Pavel, že budeš muset dříve odejít. Nebylo by vhodné teď vlastně tu diskuzi přesunout sem, diskutovat krátce a potom zpětně prodiskutovat Václavův příspěvek? Já nevím, jak to... Jestli to Václavovi nevadí a jestli vy máte zájem. Protože původně jsme chtěli přednést. Kolik je hodin? 10:36. A ty to máš tam 15 minut? 20:25. Pavle, jak chceš, jestli potřebuješ odejít, tak... Tak já prostě možná uteču a nechme Václava mluvit, ať to nebouráváme takhle. Protože mě napadlo, že možná těch jako
dotazů bude více k tvému příspěvku teď bezprostředně poté, tak dobře, nezapomeňte tak ještě, je. A, tak jo, no nezapomeňte, jo? Já ještě jak vydržím. Poprosím Václava teda. Aby. Takže, no. Já jsem se na chvilku uklidnil, že ještě můžu chvilku počkat. No. Já na rozdíl od svých kolegů nemám ten příspěvek napsaný, mám pouze takovou PowerPointovou prezentaci, kterou jsem si připravil dneska ráno. A chtěl bych se pokusit o interpretaci jednoho textu od Waltera Benjamina. Nemám to moc promyšlení, takže v lepším případě to bude emancipace, to bude interpretace, ve které se možná budeme emancipovat od toho interpretovaného textu. V horším případě to bude pouze čtení citátu. Nazval jsem to Umění emancipace a zrada a chci se věnovat slavnému Benjaminovu textu Autor jako producent. Ten text pochází z roku 1934 a byl míněn jako přednáška nebo jako proslov, který se měl odehrát v Institutu pro studium fašismu v Paříži. Přičemž není jisté, jestli se ten proslov vůbec odehrál. Takže jedná se tedy o text připravený jakožto ústní projev, jakožto přednáška, která možná nikdy neproběhla. A ani za Benjaminova života to nebylo publikováno. Ten text vyšel až po jeho smrti. Což je takovým rozporu se zaměřením toho textu, protože se jedná vyloženě o nějaký aktuální příspěvek do debaty o, řekněme, o pokrokovém básnictví a jedná se o takovou jakoby živou polemiku. Co tam tedy Benjamin zkoumá, nebo na které otázky se zaměřuje? Tak klíčová otázka je otázka po právu básníka na existenci v obci. Benjamin navazuje na Platona a na jeho tezi o tom, že básnice by z různých důvodů měly být z obce vybuzení. Ptá se tedy, jak je možné zdůvodnit existenci básníka nebo obecně umělce ve společnosti. Tato otázka v moderní době nabývá podobu otázky po básnické autonomii. Nyní tady zkusím přečíst citát, už se dostávám k té nudnější části mého příspěvku, budu hodně číst. Současná společenská situace ho, tedy básníka, nutí k rozhodnutí do služeb, koho chce dát svou aktivitu. Měšťanský spisovatel zábavné literatury tuto alternativu neuznává. Vy mu dokazujete, že aniž by to přiznával, pracuje ve službě určitých třídních zájmů. Když tedy sledujeme svou autonomii, tak aniž bychom si toho byli vědomí, automaticky se tím jakoby paktujeme s nějakým společenským statusem quo nebo s těmi třídami, které jsou u moci. Pokrokový typ spisovatele tuto alternativu uznává. Jeho rozhodnutí se odehrává na základě třídního boje tak, že se staví na stranu proletariátu. Tím končí se svou autonomií. Směřuje svou činnost k tomu, co je pro proletariát v třídním boji užitečné. Říká se, že sleduje tendenci. Tady je tady vyznačena taková opozice mezi uměleckou autonomií a naopak snahou podřídit umění určitým společenským cílům nebo účelům spojení s tím, že se umělec postaví na určitou stranu, zaujme určitou pozici v tom nějakém rozložení sil. Na toto rozlišení umění, které je autonomní a umění, které je ve službách těch jakoby správných pokrokových společenských sil, navazuje takový problém vztahu umělecké kvality a umělecké tendence. Benjamin naznačuje, že mezi těmito dvěmi kategoriemi nebo kritériemi by mohlo být určité napětí. Často se dá pozorovat, že umělecká díla, která sledují tu správnou tendenci a snaží se být jakoby srozumitelná, řekněme, těm třídám, které chtějí oslovit, tak těm něco jakoby chybí na té umělecké kvalitě. Benjamin oproti tomu tvrdí, že existuje jakési niterné propojení mezi tou správnou tendencí a uměleckou kvalitou. Ovšem odmítá toto propojení pouze deklarovat, nýbrž se ho snaží i jakýmsi způsobem zdůvodnit. Tvrdí tedy, že literární tendence, čili umělecká tendence, když to rozšíříme na jiné umělecké druhy nebo na umění vůbec,
umělecká tendence, která je implicitně obsažena v každé správné politické tendenci, pouze ta a nic jiného vytváří kvalitu díla. Kvalita je tedy nějak niterně propojená s tou uměleckou, potažmo společenskou tendencí díla. Tato literární tendence spočívá v pokoku nebo regresu literární techniky. Tady je poprvé zmíněno slovo technika, se kterým se tam bude pracovat ještě víc a podrobněji. Tady mám další zásadní citát, který vlastně poukazuje na význam toho, aby umělec reflektoval svou techniku, respektive způsob, jakým pracuje. Tedy nikoli pouze to, jak se staví ke stavu produkce v dané společnosti, jak ve svém umění reaguje na společenskou realitu. Nýbrž objevuje se tady určitý požadavek, aby spisovatel reflektoval své vlastní postavení v systému produkce. Namísto, abychom se ptali, jak se chová nějaké dílo k výrobním vztahům epochy, zda s nimi souhlasí a je reakční, nebo usiluje o jejich zvrácení a je revoluční. Místo toho bych se chtěl zeptat, jak se chová v nich. Tato otázka míří bezprostředně na funkci, kterou má dílo uvnitř vztahu spisovatelské produkce doby. Míří jinými slovy bezprostředně na spisovatelskou techniku děla. Benjamin nabízí několik příkladů toho, jak vlastně umělec se může postavit k tomuto, k této otázce svého vlastního postavení v systému produkce, jak vlastně může nejenom reflektovat to, jak tvoří, ale v samotném způsobu práce jakoby zajmout tu správnou politickou tendenci. Mluvím hodně rozvláštně, nebo ne? Dobře, tak nebudu přeskakovat citát. Tady ten je obzvlášť takový šťavnatý. Benjamin používal příklad sovětského spisovatele Sergeje Treťakova, což byl představitel produktivismu, tedy hnutí, který navazoval na konstruktivismus, ale zároveň usilovalo o co nejužší propojení umělecké tvorby s reálnou produkcí. Treťakov odlišuje operujícího spisovatele od informujícího. Jeho posláním, tedy posláním toho operujícího spisovatele, není spravovat, nýbrž bojovat. Nikolikrát diváka, nýbrž aktivně zasahovat. A když bylo v roku 1928 v éře totální kolektivizace zemědělství vydáno heslo spisovatele do kolchozu, jel Treťakov do komuny komunistický maják a během dvou dalších pobytů se tam pustil do následujících prací. Svolávání masových mítinků, sbírání peněz na splátky za traktory, přemluvání jednotlivých sedláků ke vstupu do kolchozu, inspekce čítáren, tvorba nástěnek a vedení kolchozních novin, zpravodajství pro moskevské noviny, zavedení rádia a putovních kin a tak dále. Čili tady se naznačuje, že jedna z možností toho propojení správné společenské tendence a správné literární tendence tkví tady v přímém zapojení do těch správných aktivit prostě v tom dobovém, řekněme, v tom revolučním přetváření systému produkce. Druhý příklad, se kterým Benjamin ve svém textu hodně pracuje, je Bertolt Brecht jako dramatik i jako teoretik dramatu. Benjamin navazuje na Brechtovo rozlišení mezi zásobováním výrobního aparátu a změnou výrobního aparátu. Klade se tedy požadavek na to, aby tvůrce svými díly pouze neobohacoval výrobní aparát, nebo konkrétně kulturní sféru produkce, nýbrž se snažil samotný ten aparát proměnit. Snažil se tedy změnit způsob, jak je umění vytváženo, potažmo s nějakou perspektivou širší změny vůbec produčních vztahů ve společnosti. Brecht tuto změnu výrobního aparátu nazývá refunkcionalizací, tedy proměnou funkce uměleckého díla nebo funkce spisovatele. Říká, že práce, čili umělecká díla, už nemají být tolik individuálními prožitky, nemají mít charakter právě díla, nýbrž mají být více zaměřeny na užívání, přetvoření určitých institutů a institucí.
Tady, kde bychom chtěli a kde bychom povolili, aby naše interpretace byla hodně volná, tak můžeme cítit nějaké předjímání pozdější institucionální kritiky nebo těch směrů moderního a potažmo současného umění, které jak se reflektují nebo snaží se měnit techniku umělecké tvorby už nikoli v rámci jednotlivého díla nebo jednotlivého média, nebož zahrnují do svého záběru ten širší kontext, ve kterém umělec tvoří tu instituci světa umění jako takovou. Ovšem, tady není řečeno konkrétně, že se musí jednat pouze o umělecké instituty nebo instituce. Čili naznačuje se nějaké propojení se širším institucionálním systémem produkce ve společnosti vůbec. Pak další citát, nebo prostředky, jak dosáhnout té refunkcionalizace, je zaprvé spočívají v tom, že se odstraní procyklad mezi provozujícími a naslouchajícími. Ten příklad je vzat tedy ze sféry hudby, proto tam jsou naslouchající. A za druhé se má odstranit procyklad mezi technikou a obsahy. Čili ty nejrůznější momenty avantgardy, jako je například právě snaha překonat distanci mezi tvůrcem a diváky či recipienty, jsou zasazeny právě do tohoto rámce nebo do tohoto konceptu refunkcionalizace umělecké techniky, proměny výrobního aparátu umění s ohledem na nějakou společenskou emancipaci. Na tomto pozadí úvah o vztahu umělce k jeho tvorbě v rámci produkce a vztahu umělce k produkci. Benjamin formuluje svou kritiku dobového aktivismu v kultuře a nové věcnosti, jakožto uměleckého směru v literatuře, ve fotografii a tak dále. Tato kritika není pouze historická. Myslím si, že ty závěry, které tady formuluji, by se daly přenést i na leckteré aspekty současné kultury. Tyto směry, které tady se hlásí k nějaké společenské odpovědnosti nebo hlásí se k nějakému pojmenovávání a reflexi společenských problémů, podle Benjamina vlastně tendují k nějaké spíše estetizaci těch problémů a k uchovávání stávajícího stavu výrobního aparátu nebo stávající podoby kulturní produkce. Jedná se o příklad právě zásobování výrobního aparátu uměleckými díly bez toho, abychom se tento aparát snažili změnit. Heslem nové věcnosti je citát od Ernera Pače, svět je krásný. Toto byl název i sbírky fotografií, realistických fotografií zaměřených na dobovou každodennost, například na snímky továren nebo snímky běžných předmětů, jako je například konzerva, kdy vlastně ten představitel nové věcnosti toto všechno zaobalil do takového hesla, že ukazuje tedy tu každodennost, tu realitu i s jejími společenskými rozpory jako něco, co je krásné, co je tedy hodno nějakého bezzájemového estetického pohledu. Podle Benjamina se tady z bídy, a nejenom z bídy, ale i z boje proti bídě, dělá předmět konzumu tím, že je pojata módně zdokonalým způsobem. Tím, že tedy je prezentovaná krásným, přitažlivým, esteticky atraktivním způsobem. Tady možná bychom s toho mohli vejít při kritice některých současných tendencí, jak v angažovaném umění, tak v praxi některých kulturních institucí, kdy model výstavy angažovaného umění nebo model debaty o nějakých aktuálních společenských problémech konaní v umělecké instituci často nabývají té podoby, že se tím pouze legitimizuje buď ta instituce nebo celý ten systém produkce uměleckých děl, systém výstavy umělce kurátu, kde vlastně nějaký společenský konflikt se stává pojím, řekněme, tématem a předmětem nějakého estetického zalíbení. Nebo
Když zkusíme najít takový okatý příklad, tak myslím si, že výstavní a vůbec celková koncepce DOXu velmi se velmi blíží těm problémům, na který tady Benjamin poukazuje. Vrátím se zpátky k citátům, abych se tolik nezakoktával. Toto přimknutí ke správné politické tendenci podle Benjamina musí být spojeno rovněž se zaujetím určitého správného postoje k té tendenci. Neznamená to tedy, že spisovatel, potažmo umělec, vůbec se má pouze stotožnit s tou správnou politickou tendencí, nýbrž se má snažit najít takové prostředky své tvorby nebo spolupráce s divákem, aby právě v tom uměleckém díle dopomáhal té správné politické tendenci k jejímu prosazování. Umění je chápano jako laboratoř, řekněme, emancipace, nebo laboratoř, v níž recipienti si mohou uvědomit své postavení ve společnosti a zároveň se mohou uvědomit sebe sama jako někoho, kdo má schopnost a dokonce i měl by proměňovat ten produkční aparát. Čili opět se tady dostává ke slovu to propojení změny aparátu vytváření uměleckého díla s širší perspektivou propojení výrobního aparátu vůbec. Benjamin říkal, že tendence je nutná, nikoli však postačující podmínka organizace funkce děla, organizující funkce děla. Ta dále vyžaduje navádějící či uvádějící chování píšícího, nebo podařmo umělce vůbec. Umělec tedy má samotným způsobem, jak vytváří své dílo, navázat ty diváky či recipienty k tomu, aby se aktivně pozývali na změně produkčního aparátu. Směrodatní je modelový charakter produkce, čili produkce uměleckého díla vystupuje jako určitý model pro přetváření systému produkce ve společnosti. Modelový charakter produkce, který je z toho jiné producenty, čili jiné pracující, jiné dělníky nebo vůbec kohokoliv, kdo se podílí na vytváření nějakých produktů ve společnosti. Za prvé je do produkce uvést, za druhé dát jim k dispozici vylepšení aparát. A tento aparát je tím lepší, čím více převádí konzumenta k produkci. Zkrátka je schopen dělat ze čtenářů nebo z diváků spoluúčinkující. Už se budu blížet k závěru toho čtení, ale pak bych se ještě chtěl trochu zastavit u nějaké vlastní interpretace, tak opět se zeptám, jestli to není moc... Nebo kolik ještě mám času? Kdy chcel dej to dal? Ne, to nevím, protože záleží na mě, já prosím, pokračuji. Dobře. No, když se tady takhle mluví o proměnách umělecké techniky, nebo o tom, jak se má spisovatel, potažmo umělec, vědomě a reflektujícím způsobem postavit k technice svého oboru, tak tam Benjamin používal dva příklady, které naznačovaly trochu rozdílné směry toho, co to vlastně znamená proměňovat uměleckou techniku. V případě toho Tričakova tím zásadní byla spolupráce nebo účast na určité, řekněme, politické nebo společensky prospěšné aktivity. Šlo o to dát se na tu správnou stranu. Zatímco v případě Bertolda Brechta tento aspekt byl přítomný taky, ovšem kladl se primární důraz na práci s technikou umělecké tvorby, například s médiem, ve kterém umělec tvoří, nebo s institucemi, ve kterých tvoří. Zdá se, že pro Benjamina tyto dva aspekty do určité míry splývají, nebo jeden podmiňuje druhý. Ovšem, nemuselo by to být úplně jasné nebo úplně samozřejmé. Dokážeme si představit umělce, kteří reflektují způsob, jak tvoří, snaží se proměňovat spisovatelskou techniku či techniku malby v nějakých pozdějších nebo novějších podobách umělecké tvorby, snaží se reflektovat samotné fungování uměleckých institucí. Aniž by s tím zároveň explicitně oslovovali o solidaritu s nějakými společenskými třídami a aniž by byli vnímáni jako někdo, kdo například spolupracuje s proletariátem. Vlastně toto
zaměření na reflexy a proměnu umělecké techniky je něco, co by mohlo být v určitých pohledech velmi dobře slučitelné s uměleckou autonomií. Dá se tady naznačit nebo vidět určitá tenze nebo nevyjasněný vztah mezi právě tou reflexí umělecké techniky a solidaritou. Otázku solidarity s určitými společenskými třídami, řekněme. Benjamin tento problém reflektuje vlastně na závěr svého textu, kdy se obrací k takové anketě jednoho francouzského časopisu, kde různým spisovatelům, různým pokrokovým společenským uvědomělým spisovatelům byla položena otázka, pro koho píšete. A v této souvislosti cituje odpověď Aragona, který říká, že nestačí oslovovat buržoázii zevnitř, je třeba bojovat proti ní s proletariátem. Umělec, potažmo spisovatel, který je představitel měšťanské třídy vzhledem ke svému původu nebo vzhledem ke svému vzdělání, které mu umožňuje, aby byl specialistou právě v tom uměleckém oboru, bývá často převážně chápan nebo rozumí sám sobě, jakožto představitel buržoáze, který ale sympatizuje s proletariátem. Snaží se být spojencem proletariátu v rámci svého oboru, své třídy a vlastně v rámci své tvorby, která je rovněž směřována k recipientům pocházejícím primárně z měšťanské třídy. Proti tomu se tady tvrdí, že ten opravdu pokrokový spisovatel či umělec, který usiluje o nějakou reálnou emancipaci, by se měl jaksi vymknout z toho svého propojení s třídou, ze které pochází a od níž tedy získal privilegium vzdělání. A místo toho se má plně předat na stranu proletariátu. Pokud zůstává specialistou, pokud chápe sebe sama pouze jako specialistu na techniku daného uměleckého druhu nebo na uměleckou techniku, tak jeho solidarita s proletariátem zůstává pouze zprostředkovanou. Protože, cituju, měšťanská třída mu dala v podobě vzdělání výrobní nástroj, který ho na základě privilegia vzdělání činí s ní solidárním a ještě více solidarizuje měšťanskou třídu s ním. Umělec se tedy má jaksi postavit vůči tomuto nebezpečí toho, že už díky tomu, že je specialistou v nějaké technice, se stává solidárně s buržoázií, má zradit buržoázní třídu, ke které se jaksi hlásí, nebo ke které se nehlásí, ale ke které patří díky tomu, že může být specialistou v tom svém oboru. A jakožto zrádce této třídy se má přidat na stranu proletariátu. Revoluční intelektuál se nejprve a především ukazuje jako zrádce své původní třídy, čili jako zrádce buržoázní třídy. Jako někdo, kdo se předává na stranu jiné třídy, na stranu proletariátu. Na závěr Benjamin propojuje tento ideál umělce nebo pokrokového intelektuála jakožto zrádce se svou reflexí do refunkcionalizace techniky výrobního aparátu umění. Říká, tato zrada spočívá u spisovatele v počínání, kterého ze zásobovatele výrobního aparátu mění v inženýra, který svou úlohu vidí přizpůsobování tohoto aparátu účelům proletářské revoluce. Umělec tedy má proměňovat techniku svého umění, má proměňovat výrobní aparát, ve kterém tvoří kulturní výrobní aparát, tak, aby jej přizpůsobil účelům proletářské revoluce a tím se stává zrádcem své třídy. Nyní bych rád vystoupil z role interpreta textu a prezentoval se chvíli jako umělec, ale no, jak jsem to snažil ukázat, má to svý důvody v rámci mého záměru nějak ten Benjaminův text interpretovat. Teď vám ukážu takovou sérii plakátů, kterou jsem připravil zhruba před dvěma roky pro výstavu Nedůvěra k inteligenci, kterou kuratorsky připravili Tereza Stýskalová a Pavel Starec. Takže děkuji ještě jednou za oslovení k účastní na této výstavě, kde jsem právě použil citát z tohoto Benjaminova textu a doplnil jsem jej ilustracemi pocházejícími od sovětského výtvarníka Vladimíra Lebedeva. Takže znova, ani proletarizace intelektuála z něj téměř nikdy neučiní proletáře. Proč?
protože ve formu své kultury buržoázní třída mu dává prostředek produkce, který na základě privilegie kultury, nebo jak bylo citováno v tom překladu, který se používal předtím, na základě privilegie vzdělání, dělá umělce solidárním s touto třídou. A ještě víc touto třídu solidární s umělcem. Revoluční intelektuál se má jevit zaprvé a především jakožto zrádce. Své původní třídy. Jakožto zrádce buržoázní třídy. Vrátím se na chvíli ke zrádci, či ke zrádcům. V tomto obrázku jsem se tady pokusil propojit ten výtvarní rukopis Vladimíra Lebedeva a portrét Walter Benjamina. A zastavil bych se u toho pojmu zrádce. Benjamin vlastně výraz zrádce používá v pozitivním smyslu. Zradou se míjí to, že umělec se staví na stranu té správné třídy v nějakém procesu emancipace. Staví se na stranu proletariátu. Zrazuje třídu, ze které pochází. To, že Benjamin vyslovuje tento ideál ve svém textu, naznačuje, že sám pravděpodobně chtěl být takovýmto zrádcem buržoázní třídy. Chtěl být tady intelektuálem, který není pouhým sympatizantem proletariátu, ale staví se na jeho stranu v revolučním zápase. Něco podobného se dá říct i o Vladimíru Lebedevovi, který jakoby vynikal v rámci sovětské výtvarné avantgardy tím, že ve svém rukopisu velmi zjevně navazoval na kubofuturismus nebo na konstruktivismus. Ovšem pravděpodobně ve větší míře než jiní slavnější autoři těchto směrů jakoby dokázal propojit toto výtvarné tvarostoví s nějakými angažovanými náměty. Čili specializoval se právě na výrobu plakátů nebo na kreslení nejrůznějších ilustrací, kde právě toto velmi, řekněme, abstrahované avantgardní tvarostoví bylo propojené se zobrazováním právě pracujících jakožto, řekněme, emancipovaných jedinců, kteří se podílejí na celkové proměně produkčních vztahů, čili na nějakém revolučním procesu. Osud Lebedeva ovšem byl stejně problematický jako osud větší části sovětské avantgardy, totiž, že vlastně na přelomu 20. a 30. let sovětská moc nebo stranické vedení začalo být čím dál tím víc skeptické vůči představě toho, že by zrovna tvůrci výtvarné či jiné avantgardy by mohli být i těmi správnými umělci, kteří se dokáží jakoby podílet na tom revolučním procesu. Přičemž vytýkali jim kromě jiných věcí primárně nesrozumitelnost. Toto umění vycházející z avantgardy prostě nebylo dostatečně srozumitelné, dostatečně přehledné, správně způsobem aktivizující pro masy proletariátu, na které měly působit. Z toho pak vycházely nejrůznější represe vůči avantgardě a vlastně i zaujetí nebo směřování k socialistickému realismu jakožto oficiálnímu programu kultury v Sovětském svazu. Toto dopadlo i na Vladimíra Lebedeva, který se vlastně musel vzdát toho svého rukopisu inspirovaného supermodernismem nebo konstruktivismem a v pozbytek svého života a od zemřel někdy v 50. a 60. letech se vlastně věnoval takovému velmi střídmému realismu. Takovým nenápadním civilním námětům provedením ve velmi konzervativní maníře. Toto je taky ukázka jeho tvorby nebo nějaký vlastně plakát, který dělal na zakázku a který už nenese tedy žádné stopy sovětské výtvarné
avantgardy. Rovněž Walteru Benjaminovi se jeho propojení s širšími masami bohatého Německa příliš nepodařilo, protože ve 60. letech tyto masy tedy nedali přednost nějakému angažovanému umění vycházejícímu z avantgardy a reprezentovanému třeba Brechtem, ale spíše se nechali svést nacistickou propagandou, takže za celkem silné podpory veřejnosti nacisté přešli k moci, což jak víme, vlastně bylo posledně toho, že Benjamin musel emigrovat a nakonec skončil svůj život velmi tragicky. Je to tragický moment. Já se omlouvám, Pavlovi, že jsem zradil jeho možnost se tady podívat na debatě tím, že jsem se nevešel do dostatečně krátkého času. Tady se tady dostáváme k tomu, že v tomto svém uměleckém podařmo intelektuálním programu se jak Vladimír Libeděv, tak Walter Benjamin a možná i většina avantgardně zaměřených umělců a intelektuálů, kteří zároveň usilovali o nějaký cíl společenské emancipace, byli chápani jako zrádci nejenom své třídy, ze které pochází, nejenom buržoázní třídy, ale zůstali stejnou měrou odsazení i vůči třídě proletariátu. Čili tady snaha postavit se na tu správnou stranu, na stranu proletariátu, se ukázala spíše jako nějaká zbožná naděje, než jako něco, co by mělo nějaké reálné zázemí nebo reálnou šanci na úspěch. Co z toho vyvodit? Jedna varianta, kterou z toho můžeme vyvodit, by byla ta, že pokud umělec, podařmo intelektuál, se chce podílet na procesu nějaké společenské emancipace nebo chce dostat tomuto ideálu, tak by se měl vykašlat na nějakou detailní reflexi umělecké techniky a na zkoumání způsobu, jak tvořit, ale místo toho by se měl postavit na tu správnou stranu a hledat co nejsrozumitelnější prostředky v rámci nějaké společenské nebo politické angažovanosti. Toto je varianta, ke které bych se tady nerad hlásil. Druhá varianta by byla ta, že tento program stát se zrádcem nějaké třídy by měl být s plným uvědoměním dotažen k tomu, že by umělec byl zrádcem nejenom buržoázní třídy, ale každé třídy a nestavil se na žádnou stranu. Tím chasou ukončil ten svůj poněkud pokecený příspěvek. Děkuji za pozornost. Tak díky moc Václavovi, on se výborně vešel přesně do té hodiny, která byla vyhrazena na příspěvky, takže teď máme půl hodiny na diskuzi.